Ahoj, tady Daniel. Také ti někdo řekl, když jsi byl v emocích, rozdejchej to. Jasně, že jo. Ale byla to ta opravdu správná rada? Znáte to. Dostaneme se například v práci do situace, která nás vykolejí. A dostaneme pokyn zhluboka dýchat, anebo jdi to rozdýchat. Kde se vzala tato myšlenka, že velký nádech vede k onomu sklidnění? Pravděpodobně to, jako to vždycky bývá, kdysi někdo řekl, kdo byl v tu dobu považován za odborníka a všichni to pak po něm zašli opakovat. Pokud však sledujete články Code of Life, tak už máte představu, že přes velký nádech cesta ke klidu určitě nevede. Nádech je totiž aktivační a výdech je ten uklidňující. A stejně tak jsou u dýchání důležitým faktorem ony pauzy mezi nádechem a výdechem. Pokud tedy cvičíš aktivační neboli stres podporující dechové cvičení, jako je například Wim Hofova dýchací technika, tak děláš nádech a výdech cyklicky, bez pauz. A stejný dechový vzorec má člověk, který je v akutním stresu. Dýchání se zrychlí a sklidňující pauzy zcela zmizí. Co s tím? Je to přesně o tom. Zaměř se na tu onu pauzu. Jednoduše se v té dané stresové situaci zaměř na malou pauzu. Stačí půl sekundy mezi nádechem a výdechem a dalším nádechem. To vytvoří takový skvělý nárazník proti stresu. Jak tohle funguje biochemicky? Představte si to tak, že vlastně v hrudníku sídlí receptory zvané baroreceptory, které reagují na tlak a změnu. Nádech v nich tlak zvyšuje a dává impuls k takzvané sympatické nervové aktivaci neboli stavu bojuj nebo uteč. To je stav, ze kterého nás dostane právě pravý opak toho velkého nádechu. A to je pomalý a dlouhý výdech. Až tedy příště dostaneme radu, rozdýchej to, tak si ji určitě neříkme doslova. Tajemství sklidnění určitě v dechu nalezneme. Jen se skrývá v tom pomalém a klidném výdechu, který nám pomůže zase najít svůj střed. Ne nadarmo totiž už profesionálové v práci s psychikou, zenoví mistři, ale také samurajové ze starého Japonska předávali právě ono kouzlo dlouhého výdechu jako nejlepší cestu za klidem, za každé situace.